když se vyjasňuje naše vlastní přirozenost, tak se dělá důraz na to, aby se nivelizovala, omezila, nepotlačit ji, ale omezit její použití, naší přirozenosti. Ano, tady je také velmi jemná práce. Ne přezírat naši neměnou přirozenost, nezabíjet ji. Ona je potřeba jako protikladný čin vyšší přirozenosti, protože ten rozdíl, to napětí mezi nimi, tak nad tím mezi nimi se buduje síla duše. A proto duchovní svět, on není kategorický. On je kategorický v jiném, že všechno, co je stvořeno, má svůj smysl a právo na existenci. I to nejškodlivější. Jak se ti to tak zdá? V žádném případě to neničit. A proto zde vzniká hrozný problém, jak s tím zacházet. To znamená, na jedné straně ty bys chtěl toto zničit, například nějakou vlastnost na světě, aby tady nebyla. A na druhé straně to nemůžeš udělat. Ona musí existovat a má právo na existenci a v Tóře je to popsáno. A i když je tam napsáno zabiji, tak se nemá na mysli fyzicky zabij. Zabiji v sobě, aby v tobě nemluvila, nežila, jakoby. Ona musí existovat, ale mrtvým způsobem. To znamená mrtvý způsob v našem světě umřít, znamená zmizet. V duchovním světě to neznamená zmizet, to je být věčně mrtvý. Takže my říkáme přijít k nenávisti, k našemu egoismu, nenávidět ho. Nenávidět ho znamená zbavit se plně jeho používání. A není, nemůžeš nic zničit. Ono je to vytvořeno, vzniká to v tobě, ale ty musíš rozhodnout, zda to používáš nebo ne. Nepoužíváš, to znamená, že ho umrtvuješ a více udělat nemůžeš.